Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope. Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. Pokračování s tímhle tím motorem. Přišel mi, nebo takhle, přišel mi. Musel jsem si objednat stahovák, abych sundal rotor, aby zkontroloval dynamo starter. Já mám za to, že uhlíky budou tak nějak v háji. Takže jsem si musel koupit stahovák. Nedá se nic dělat, protože prostě jsem měl jeden. Ten je větší, ten je myslím stadion. Pak jsem měl, kde ho mám položený, sakr ten druhý tady. Ten myslím na Kawasaki. Takže jsem si objednal ještě tenhle ten, ale ten má, jo, on má zase jiný závěty, což je super, takže hele, takovej ten dvoj, jo, že se dá použít z jedné nebo z druhé strany, což je dobře. Na druhou stranu 180 korun, ale 95 korun poštovný, jo, to mě štve. Jinak, ten motor mě fakt zaujal, hrozně mě zaujal. Jestli jste viděli to předchozí video, doporučuju, mrkněte se na něj. Javař Maniak mi tam psal komentář. Hrozně dlouhý komentář o tom motoru. Fakt doporučuju si ten komentář přečíst, je to hrozně zajímavý. Já mu za to samozřejmě děkuju. A on tam psal něco v tom stylu, že ten motor v případě jakoby jinýho karburátoru, nějakýho Mikuny, něčeho kvalitnějšího, když se zlepší plnění toho motoru jako takovýho, tak má potenciál bez jakýchkoliv dalších nějakých neinvazivních úprav výkon klidně 12 koní úplně bez problému, a já s ním souhlasím, protože ten motor je podčtvercový. On má zdvih 50 a vrtání 56. To je podčtvercový motor, a kdo ví, kdo víte, co to prostě znamená. Čím je ten motor čtvercovitější nebo podčtvercovitější, ten motor jde rychlejc do otáček, je víc otáčkový, je takový živější, tak to je, protože píst, co dělá vlastně svůj zdvih, tak ten zdvih je krátký, takže ta otáčka toho motoru je prostě malá, takže do těch otáček ten motor jde prostě rychlejc a je to super, jo. Než nějaká ubručená prostě kejvačka, což je skoro stabilní motor, že jo? Ne, hele, nebudem toto řešit. Takže stáhnem rotor, mrkneme se na dynamo starter a já jsem na to hrozně zvědavej. Ten motor, přátelé, já ho chci jednou nastartovat. Takhle někde dám ho na paletu a prostě chci ho nastartovat. Jako ku podivu, ten středový šroub šel hrozně lehce povolit. Já jsem čekal, že to budu muset nějak rvát, nějak prostě brutálně. Ne, no, ono to šlo docela lehce, až mě to jako překvapilo, lehce vyděsilo. To byl gol, kdybych to teď smudal rukou, co? No, je tam trošku i v tom závitu je rez, tak uvidíme, co nás bude čekat, no. Jo, víte, co je zajímavý? Ten stahovák, nevím, jestli se to zaostří, tak na tom středovém šroubu, tak ten je s jemným závitem, jasný, ale 8-8 pevnost. Já jsem čekal, že tam dají třeba 12-9 je moc, jo, ale 10-9 bych tam aspoň čekal. Ne, to je prostě 8-8 šroub. To se může vymáčknout jak prd, no. Hele, chvilka napětí, co? No tak. Super. Já jsem fakt zvědavý, co tam bude. Pod tím. Jako já jako vím, co tam bude. Ale... Přátelé, já vám ještě něco řeknu. Tohle jste zvědaví, já hrozně. Toto pojď. Očistím to kontaktolem. Musím. Jo, vidíte to? Rotor. No, cívka prodřená není. To je taková zvláštnost tohohle toho motoru.
že ty uhlíky dosedají prostě z čela. Jako jo, no. Uhlíky dosedají z čela. No, tak tyhle ty se nehejbou. Ne, to je konec. Hele, já to, já vám to zaberu zblízka, ale něco vám řeknu, jo. Přátelé, já vám něco musím říct, to budete koukat, budete se mi smát. A určitě Javašmaniák mi napíše, já jsem ti to říkal, hele. Já jsem si ten stahovák koupil úplně k ničemu, protože tam je prostě závit M20, tak akle, abyste to věděli, jo. Tady je závit M21x1,5 a ten stahovák, co jsem si koupil, má závit M22x1,5. Já jsem si to koupil prostě špatně, štve mě to. No, takže stahovák prostě do sbírky na poličku, takže jsem našel šroubení, jo, nevím, kde jsem to, nebo takhle, našel jsem to v garáži, jo, náhoda, prostě jsem vzal tebe random šroubení, hele, ono to tam sedlo, jo, říkám super, kliká jak blázen. Navařil jsem tam úplně obyčejně matici, šroub, hele, jo, aspoň 10-9, no, krása. A stahovák jsem si vyrobil za nějakých 5 minut, jo, super, takže jsem vyhodil necelý 3 kila za stahovák, ale ono to nevadí, no ten stahovák se mi hodí, jo, nesmějte se mi, prostě, hele, je mi to jasný. Jdu vám to zabrat zblízka, co tam pod tím bude a co tam nebude, hele, ale tohle to si skovám, takže já už teď mám vlastně docela slušnou sbírku stahováků, že si můžu odevřít fakt nějaký tyhle motoservis, jo. Tak a přátelé, zblízka tady vidíme. No jasně, tohleto je stator, já jsem blbej, jo, já jsem s tím chtěl zahejbat, ono se to samozřejmě hejbat nehejbe, když je to stator. A ten stator je zevnitř vlastně a rotor je zvenku. A z čela sem dosedají uhlíky. A já to zkusím vyčistit, zkusím to vyluxovat, ten bordel, jo, nebo něčím prostě opatrně. Ale nevím, jestli najdu teda kontaktol, jo, že bych to vyčistil kontaktolem. No, ty uhlíky se nehejbou, no. Tak tenhle ten... Hele. Prostě mi to nechce zaostřit. Tak. Ale tenhle ten jo. Konec. Jo, prostě. Prostě konec, no. Ale co tomu říkáte? To je hustý, co? Ne, fakt ten stator je těžký. Teda stator, já kecám, rotor. Ale ten rotor je fakt těžký. Kolik to váží? Dost? 4 kila? No, jsem možná přehnal, nevím. Je to těžký, jo. A když zase si vemete, já ho madrým položím. Když si vemete, že ta hmotnost toho rotoru vlastně namáhá jakoby kliku, jo. To ložisko, všechno. No, fíha. To je opravdu zajímavý. No, takže se vemu vysavač. Zkusím to opatrně vyluxovat. Kartáčkem na zuby to očistím. Jo, ten bordílek, abych nepoškodil izolaci. Nic, to nechci. To je vlastně série. Tohle to je vlastně, to co tady vidíte, ten dynamo starter, tak on je to vlastně sériovej stejnosměrný motor. No, doufám, že jsem to řekl dobře. Ne, řekl jsem to dobře, určitě. Je to sériový stejnosměrný motor, který, když vlastně jakoby to funguje jako starter, tak má výkon 300 W, když má vyrábět elektřinu, tak má výkon 60 W, což je úplně dostačující. Ty brďo, no. Proto mě bylo divný, že když jsem zkusil jenom sem připojit minus, protože ten motor podle výrobního čísla by měl být ukostřený plus, tak mě bylo divný, že ten že se to ani nehlo, ani to jakoby nezajiskřilo, jo, když jsem jenom lehce škrtnul drátem, žádná jiskra, nic, neotočilo se to, prostě nic. A bylo mi to divný, jo, tak už vím proč, jo, mi to bylo divný. Ale já pevně věřím tomu, že ten motor, že se povede rozhýbat.
ty vole, abych si nevysál klínek. Byl zrovna minulý týden v železářství. Jsem si říkal, že... Já mám ten kartáček. Ne, to jsem si neříkal, já mám ten kartáček, ale... Já jsem si říkal, že... bych si mohl koupit kontaktol. Že bych se mohl hodit. No. A on se teďkon hodil. Jo, na tohle to jsem fakt zvědavej, no, jestli... Třeba ty uhlíky, oni jsou háji. Tenhle ten jeden jedinej se hejbe, no. Jako takhle ten rotor... Bože, rotor, já zase říkám rotor, sorry. Já vám to zaberu zblízka. Samozřejmě stator, jo, jenomže jak je to obráceně, jak jsem z toho zblblej. Takhle ten stator už vypadá docela dobře. Ale jediný uhlík, který se hejbe. No tak. Já je musím rozpohybovat. Ty vole, jedinej, no. Takže jo. Jo, on je to tady přilezný, vidíte to? Čekejte, já vám to zaostřím. Tady. Jo, tady je to. Tam je to doslova přilezný, no. No hele, hele, jak nám kvůli Ferda začal chodit. Super. Takže jeden uhlík máme. Rozpohybovaný, ale nevypadá ani v nějak jakoby ve špatném stavu. Ten druhý v pohodě. Ovšem tenhle ten vypadá hodně opotřebovaně. No tak. Ne, nechce se mu. Tak mu zase pomůžeme kontaktovem. Jo, ona ta pružinka. Co je po tím? Taky nebude v nejlepší kondici. Ten už má nejlepší léta za sebou, no. A co ten druhý? Teď se mi pohnul telefon, jo, sorry. Teď ten záběr byl ošklivý, se omlouvám. Ne, no. Nic, uvidíme. Tak já to zkusím. Já to asi celý rozeberu. Tak co s tím jinýho, že jo? Budu muset. Ale to vynutí nevypadá nikde. Izolace poškozená. Hele, Simmering. 20, 30 na 10.
Ano, ne. 20, 35 na 10. Normálně přečtu si mering. Přátelé, to je hustý. Teď vidíte to? Nevidíte, že jo? 20, 35 na 10. Krása. No, tak jo, OK. Tak ještě číhnout tady na to. Očistit ten komutátor. On bude chtít jemným smírkovým plátnem. Samozřejmě očistit. Jo, ale to udělám, jo. Zatím to vyčistím takhle. Uvidím, jestli v těch drážkách nebude bordýlek. Když tak by se taky opatrně pročistil. No, helejte se, řeknu vám to asi takhle. Mám z toho motoru hrozně dobrý pocit. A já se na něj hrozně těším, protože... Hele, já to teďkon zatím nechám bejt. Bude chtít očistit, no. Ale jako nemá tam drážku. Jo, tam to opotřebování je vidět jako viditelný, ale nemá tam drážku. Což je fajn. Jo, tak vemu tenkej nůž a jenom jako lehce, jo, proškrábnou ty drážky. Očistím to jemným smírkovým plátnem. To udělám, ale... Já totiž tady na statku jsem našel takovej hrozně zajímavý vozíček. Hrozně zajímavý vozíček, no. Ještě po bývalých obyvatelích. Ale hrozně zajímavý, ne? Takový dvoukolák prostě se sedačkou, jako za něco to zapřehnout, jo. Ale ono by to, já to mám prostě v hlavě, ne? A ten motor, hele, ten motor, jo, ten prostě, a ten může samostatně fungovat. Má asi voltová baterka, karburátor, vejfuk a nic nepotřebujete a ten motor běží. Nucený chlazení, to je prostě super, takže, kdo ví, ale chci ten motor slyšet, jo, to je ten důvod, takže, hele, a hrozně mě ten motor zaujal, no, držte palce, jak se to povede rozchodit. Uvidíme se příště a v posledním dílu slibuju, že už ho nastartujeme. Mějte se hezky, díky, ahoj.